pampelišky nazbírány. Oř už hrabe, že by vyrazil, tak se ještě pojedu projet po kraji, když je tak nádherný den. Tak, pampelišky jsem spravedlivě rozdělila. Teď ještě přidám citrony a naleju vodu a dám vařit. Přivedeme k varu, povaříme 15 minut a necháme louhovat do zítra. Tak, pampelišky jsem předseděla a teď ten výluh, nebo jak bych to pomenovala, přivedu k varu. Jakmile se to začne vařit, tak přidám cukr. Tak, ten základ pampeliškový se nám už začal vařit. Tak opatrně do každého hrnce přisypu 2 kila cukru. Opatrně, protože rádo to vzkypí. Nesmí se s tím zacházet z prudka. Opatrně, pomalu. Tak, to je 1 kilínko, ještě přidáme druhý. Tak. A budeme vařit do zhoustnutí. A je zajímavé, že každý rok to trvá jinak dlouho. Někdy 1,5 hodiny, někdy 2 hodinky. Nevím, co je rozhodující v tom, jak se to dlouho bude vařit. Prostě vaříme do zhoustnutí. Tak, udělala jsem menší testík. Dala jsem jenom trošku takhle na skleničku a nechala vychladnout. Sice se to netáhne jako med, ale spíš jako sirup. A nám to stačí. My už prostě máme zažito tomu říkat med, ale vždycky to máme spíš takhle jako sirup. Takže jsem dala hrnce na mřížky trochu schladnout a můžu plnit skleničky. Vařicí jsem nechtěla, protože aby mi ty sklenky nepopraskaly, ale teď už můžu. Tak, lidé dobří. Hrnce umyty, uklizeny, sklenky naplněny. Tady malý zbyteček ve sklínce. A tady výsledek mého 2denního snažení. Tak, lidé dobří. A máme na zimu nachystáno. Mějte se pěkně a ahoj!